Dobrý den, hledáte prémiové bydlení v srdci hor? Potom tady pro vás něco mám. Dnes pro vás mám novostavbu rodinného domu ve Vítkovicích, v místě na okraji Krnapu, které je stvořeno pro aktivní odpočinek. U domu jsou hned 2 sjezdovky a spousta běžkařských tratí. V létě se pak můžete projíždět na kole nebo si užívat výlety. A proto je naše dnešní nabídka vhodná i k provozování krátkodobého pronájmu. Díky tomu, že majitelé dům stavili pro sebe, dbali na zpracování interiéru a celkové pohodlí. Najdete zde i v každém patře toaletu. Zahrada je zde menší než obvykle a proto ji nebudete muset věnovat energii, kterou byste chtěli dát do ničeho jiného. Tohle je pro dnešek všechno. Pokud se vám naše nemovitost líbila a chtěli byste se na ní podívat trošku podrobněji, tak mi zavolejte a domluvíme si termín.